Myšky jsou tam. Dělám to taky. Dávám si poloviční porci na inspektivně a dávám si vážně. No, tak to dělám já. A když se tím malou kolu doplnění je zdarma, když řeknu hard, znamená to buď sticha. Co jsem udělala? 12 dolarů objednávku se změnila na impuls zdarma. Ale co ty mi to značila ten večer? Já budu objednávat. Nemáš tu myš. Myš? Na myši? Jej. Táto. Volala tebe. No, jdi tak. No. Dělej, no. Myš? Myši. Jo, myslím, že bychom měli trochu. Moment. Tak tady se trochu rozchází. Zdanila ta myška. No, myška, koukej, tady si koukej. Myšky. Já se takhle dostala k tomu. Hej, myško. Dobře, ale tohle mi zabral. Jde za telefon. Rukávně dírám. Kuk, dělej myšky. Beru. Je vlastně servěta? Ale vlastně servěta. Ty se napoješ, no. Máte pravdu. Tahle neměla. Tahle měla. Tady, lepší. Tuhle holku bez nadání, hostinskou s ním z nenadání. Přidečku, všem nevlasíků, tohle hned odnesu. Taky to tady, nejednou odnesu. Ale jak lezou po těch dírách nahoru. Je, ona Verunka dělá do dupy. To jde jim halo zavolat. Halo, myšičky, halo. Halo. Jo. Ten
Ale samozřejmě. No ti říkám, ať neutečou. Rozděl tady skvělý doučovací děti. Byla by škoda, kdyby se s ním něco stalo. Vypadá to, jako by se zrodil svět. Tady v okolí vyučuju já a nemám rád konkurenci. Hele, ať to nepřevolí. Víš, co si myslím o vtipách? To je výhradu. Chápeš? To je hra. Učí si. Uhni, táto. Musí ten pokrutný nějaký a jeden rozbít, ale tohle až to lísá, jo? Zůstalo tolik lidí. Ale to dělá všechno, co byli na ložku, poli na tom dávat. Ale už jo. Já si Promiň. Kuk. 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 Kde je Verunka? A myši? Já, ale už utekli. Je zpátky. Jak dupa. Myslíš si, že to nebyla to, co se robí? Já nevím, dělala paní padáka z práce a ona mě začala kamarádku. Jo to, tam mi čaká na hlavě. Táto. No to je voláte si. Děkuju. Žída myšky, jo? No pusinku dala. Zajíček, vy? A tak mi pušu, takhle. No dej. Ha? Halo, je tam Verunka, halo, Veru.